Asi si na tým se přečíst. Proč testovací skupina? Můj první měsíc byl prostě boží. Cítila jsem okamžitě nesmírně hladivou emoci těla. Jako by mi říkalo co 10 minut. Děláš to dobře, vydrž. A mě ani na sedinu vteřiny nenapadlo, že bych to vzdala. Konečně jsem cítila, že tenhle způsob stravování mi může pomoci s tím jsem si nevěděla rady. Musím vám teď něco málo prásknout i na Dášu. Totiž Dáša mě v průběhu naší školy zvážila na skvělé váze, která mě vyhodnotila prostě vše, od vody v těle až po procenta viscerálního tuku v příště. Tak mi napsala takovéto pojednání o tom, co bych měla jíst. Byl to dobře výměný klasický doporučený program výživového poradce. Ráno se charidy nejle, tak až svačinky objevy přesně dášky celou to nepřeživo. Koukala jsem na to a říkám si, tohle znám a tohle na mě prostě nefunguje. Dáša je skvělá, myslela to se mnou dobře, ale ten program, ten mi rád neudělal. Více jsem to nekomentovala. Tak jsem si taky nechala udělat test na intoleranci potravy. Vyšlo mi, že nemám jít pšenici, to jsem věděla. Vajíčka. Korejské doporučení je pro moji skupinu nedoporučená žlutý. Mléčné výrobky. To jsem v podstatě taky nejedla, protože jsem si maximálně dávala 40% smetanu do kávy. A to už je víceméně tuk, nikoliv mléčných výrobek. Takže nemám jít banány, ty už mi tehdy přestali chutnat sami od sebe. A rajčata, to jsem sem tam jedla, ale jen česká, slovenská nebo maďarská, škodnácká nikdy. Sezamová semínka a arašidy mě nechali zcela chladnou, na těch jsem teda fakt neujížděla. V podstatě jsem se opět nedozvěděla nic nového. A mé tělo pořád každý den reagovala mléčku negativně na něco, co jsem snědla. O tom, co nám dělají ty nejhorší potraviny, i když jsou v podstatě většinou výživových poradců neustále doporučovány, se dozvíte další kapitola. Když píšu tuhle knihu, jsem tam se začnu do mého jídelního deníku, abych si znovu prošla své poznámky, emoce a stavy těla. Pokaždé mě překvapí, má touhle postravování změnit. Moje silná vůle udělat cokoliv, abych to zvládla, a proti tomu ta váha, která se držela čísla 80 s neokvějnou vůli a neochotou na tomto čísle něco změnit. Znovu a znovu mě překvapuje, že to prostě nešlo. Ani s těmi celozrnými obilovinami, ani s těmi ovesnými kašemi. Byl to stav čirého zoufalství, který neměl vidím cíl. Navíc mi bylo pořád blbě. Co jíst, aby mi bylo dobře, mi nikdo nebyl schopen sdělit. Zatímco hned v prvním týdnu na 30 jsem pozorovala na prostý zázrak. Zmizely nepříjemné a nikdy nekončící stavy těla. Najednou bylo tělo spokojené a tiše trávilo to, co jsem do něho třikrát denně s láskou hezky pozorně vkládala. Energie šla nahoru. A tělesné projevy jako nadýmání, pálení žáhy, křeče příště zácpa a někdy i ušení srdce a přes rukou a někdy i přes celého těla, když jsem sněla nějaké sladké zákusky nebo buchu, třeba že celozrnou z farmářského obchodu, to vše zmizelo jako mávnutím kouzelného proužku. Už jsem věděla, že jsem to našla. Bylo to jeden z nejkrásnějších prožitků snad za posledních let. A najednou mi bylo jasné, že si tohle nemůžu všechno nechat jen pro sebe. Už dlouho jsem hledala způsob, jak se podělit s ženami, které jsou faninkami metody Octopodes, a to vše, co jsem nastudovala a hlavně sama sobě, na sobě prožila i předat. Už před rokem jsem si koupila doménu s názvem Octogram. Líbilo se mi to propojení Octo, což je latinsky 8, a k tomu ten gram, což tvoří takový hezký významový idiom. Takže název jsem už měla, stačilo jen celý nový projekt naplnit obsahem. A jak jsem se už zmínila, skupina téměř 500 žen byla pro mě nesmírným překvapením, ale zároveň ubezpečením, že moje vize pomoci ženám nejen v oblečení, v jejich talentech, v vztazích, ale také v oblasti těla a zdraví, byla v podstatě očekávaná cesta, kterou ženy opravdu očividně v této chvíli velmi potřebují. Když se pak rozjel první týden v testovací skupině, to je o vás, tak jsem si už výsledkem byla naprosto jistá. Reakce celé skupiny byly nepopsatelné. Až na pár drobných stížností dcer, které trochu brblaly, že musí vařit. Potom si taky ještě něco povím. Se ve skupině objevilo totožné nadšení až euforie, kterou jsem zažila já sama. Téměř každé tělo začalo reagovat okamžitě pozitivně. A nejen fyzický stav těla byl nesmírně pozitivní. Ženy ve skupině sdílely i své změny, které program provázely, aniž by takové projevy byly mnou předem očekávány. Některé začaly doma uklízet a vyhazovat všechny nepotřebné věci, které jim najednou začaly vadit. Další si odstříhali vlasy, protože najednou cítili, že do jejich životu začal proudit čerstvý vzduch.
Většina žen byla až šokována, kolik toho snědli předtím během celého dne. Co si pamatujete ještě? Psali, že až ten první týden detoxu si uvědomili, že v podstatě ráno vstali, něco dělali a pak tak nějak dobali celý den až do večera. Tolik věcí navíc. A k tomu ještě nezdravých. Dalším překvapením byla změna mozku. Celá skupina se zhodla, že jim to tak nějak lépe myslí, že se cítí bystřejší. Proč se to tak děje, se dočtete v kapitole o obnovina. Ale hlavně ženy cítily lepší napojení na intuici, což bylo samozřejmě mým velkým přáním, protože jak nastoupit na tuhle vzácnou cestu, která je pro každou ženu přirozená a nezbytná, jsem každé ženě vždy nesmírně ráda zprostředkovávala. Nárůst energie byl znatelný. Po dlouhých letech se zase v mnohých ženách objevila radost z prostého bytí. Mnohé ženy byly každým dalším dnem překvapovány svou silnou vůli. Ta podpora celé skupiny byla neuvěřitelná. Vím, že mě stačí vize a důvěra v pozitivní výsledek a on se dostaví zcela automaticky a přirozeně. Sirdal tak hrom, řekla by moje babička, kdyby znala metodu Octopodes. Když rozjíždí nový projekt, tak v podstatě nevím, jak bude vypadat. Protože jedu na vlně intuice, čili flow. Ne každý by to s takovou graciezní energií dal. Tohle je fakt vysadou kreativní gradelů a to fakt jen těch nejodvážnějších. Vím, že mě stačí vize a důvěra v pozitivní výsledek a on se dostaví zcela automaticky a přirozeně. Založili jsme tedy s mojí asistentkou Ivou skupinu na Facebooku a přijali do ní 500 žen, zvědavých na to, co se bude dít. To jsem nevydánila. Že lze vysílat živě, takže jsme nic nemuseli přetáčet, jenom jsme se střídali v živém vysílání. Každá z nás měla svou oblast, o které povídala Dáša, jako výživová poradkyně, kterou už měla předtím, než nastoupila do mé školy, hovořila více o odborných výživových tématech, kterou je skvělá v nacítilování a popisu všech osmi stylů a já jsem si vzala témata, která v tu chvíli celá skupina potřebovala probrat, jejíž obsah byl různě zaměřen. Ještě nikdy mě žádný projekt nebavil, tak jako tenhle. Bylo to závadné, kreativní, každodenní den. Bavilo mě vysílat živě, protože jsem tak mohla reagovat na aktuální stavy a situace celé skupiny a řešit přesně to, co skupina v tu chvíli prožívala a s čím potřebovala pomoci. Nazvala jsem to projektem tisíciletí. Autentický, neotřelý, inovátorský projekt, zaměřený na zdraví, snižování hmotnosti a zároveň na sdílení krásných emocí a potřebu komunity pěti set žen.